Přiletěl jste do Bruselu na další Evropskou radu. Jaká byla ta témata, která se tady řešila? Migrace. My jsme už v červnu prosadili, aby nebyly kvóty. Na té radě znovu proběhly pokusy ze strany hlavně Itálie, Řecka a dalších zemí, aby se povinně rozdělovali ilegální migranti. Já jsem tam dvakrát zásadně vystoupil. Na základě mých návštěv Frontexu, Sofie, Maroka a dalších věcí jsem vysvětloval kolegům, že skutečně ty jejich představy jsou pro nás nepřijatelné. Tak jsem zopakoval, co je potřeba, jak to je potřeba řešit ohledně zapojení Frontexu, ohledně spolupráce se severoafrickými zeměmi. Ta diskuse byla velice vypjatá, co se tam někteří vyhrožovali Schengenem, to je samozřejmě nepřijatelné. My se snažíme vysvětlovat, že není možné, aby o tom, kdo přichází do Evropy, rozhodovali pašeráci. Rozpočet je velice důležité pro nás. Nám se samozřejmě daří a naše kupní síla stoupá v rámci Evropy. Proto dostaneme na příští programové období 2021-2027 o 3 miliardy euro méně, dostaneme 20 miliard euro. A důležité je, aby jsme hlavně dostali ty peníze, které my chceme, to znamená na investice. Mluvil jste vlastně o centru excelence, které byste chtěli vybudovat v České republice. Ano, já jsem o tom jednal už jednou s předsedou komise, panem Junckerem. Včera jsem jednal s místopředsedou, panem Ansipem. My máme v Čechách asi 500 vědců, kteří se věnují umělé inteligenci. Evropa chce investovat na to, je vyčleněno, myslím, že 50 milionů euro do 4 center. My to chceme v Praze, máme na to předpoklady. Posledním tématem klíčovým byl ten Brexit. Brexit, ano, tak my jsme se neposunuli, přišla paní premiérka, nám vysvětlovala situaci v Británii, Evropská komise zveřejní 19. prosince všechny legislativní a nelegislativní opatření v případě, že bude divoký Brexit, a naše vláda se s tím bude zabývat teď v pondělí.